Ahoj, právě sledujete další díl našeho pořadu show, sedmý díl, a v dnešním díle vám ukážeme, jak jezdit autobusem úplně zadarmo a úplně legálně. Každý se vezme 2 koruny a půjdeme do autobusu a prostě projdeme. Pokud nás řidič nezastaví nebo nám nic neřekne, udělal chybu a dopouští se prostě chyby, která je v jízdním řádu autobusu ICOM. A rozhodli jsme se na konci jízdy, až dojedeme tam, kam my chceme, tak mu dát ty peníze za tu jízdu. A jak na to zareagoval, vidíte ve videu, takže musíte dávat pozor na takový řidiče, abyste neplatili pokutu 1500 korun a abyste takhle zadarmo nejezdili. Asi tak. Jo, a jinak, tam mám ještě vzpomínku, tady byla, natáčeli jsme tady díl, tu show, s tím, s tou poutí, a mám tady takový příběh, že jsme tady seděli s klukama, že jo, jak jsme to natáčeli mimo, jako natáčení, jenom jako jsme čekali, ne? Tak jsme tady takhle seděli, no, a prostě vidíme, jak ta paní tady, co pracuje v takovém obchodě, teď tam půjdem, prostě nastartoval takovou červenou dodávku, jela, ne, a asi po půl minutě smyk na celou vesnici, ty vole, nebo spíš městys, no, tohle je městys. Bylo to, a nevíme, jestli to byla ta horská dráha, nebo to auto, no, takže to už zůstává takovou záhodou. Okej, kruší. Krištof si kupuje 2 másla. A Krištof právě kupuje 2 másla. Dvě máslo si kupuje, ukaž, účtenka. Máslo stojí 40, jedno. No. A naučil mi 85. Takže mě zase bylo pět. A máš účtenku? Ne, to mi ani nedal. Musíš žít. Tam ještě, Mikuláš tam ještě pro tu účtenku. Takže Krištof si koupil máslo, který stojí 40, přičetl mu k tomu 5 korun a ani účtenku mu nedal. Takže jo, jsme tady druhý den, protože včera ten bus najel. Kluci jsou za mnou, vidíte, dneska je sníh, takže to ne sníh, ale jen tak trošku. A za chvilku půjdeme do akce. Ty vole, to je málo. To je šívané. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Matra. Ty vole. To je šílenec opravdu. Ve videu, jak Vanda z naší, prostě tam byl kluk, který lezl jakoby na tu silnici, ne, a někdo tam ťukal na okno. A tak nám jakože řidič říkal, ať tam neťuká na okno, a řekl, rozumíte tomu? Nebo něco tak, ne? A Vanda řekl, nerozumím tomu, jakože mu nerozumí ukrajinsky, protože on to Ukrajinec, jo? A ten řidič si myslel, že nerozumí tomu, co vysvětloval, takže se s ním tam hádal Fanda a takhle to dopadlo. Já nerozumím. A co máš se Ano, budu 10 minut, ale to já to budu chtít, co se to všechno. Já nevím, co říkat. No druhý raz pochopíš, budeš pod autobusem stojáte i čekáte, pokud já nebudu jíkat za 3 minuty. Pochopil mě? Da. Teďka půjdeme řidičovi vrátit ty 2 koruny za tu jízdu a schválně, jestli si je vezme nebo ne.
vím. Nás nezastavil, udělal chybu, což nechápu, jak se to mohlo stát. Tady jsou ty dvě koruny, které jsme chtěli vrátit za tu jízdu. A jak jsme mohli slyšet, řekl, není třeba, takže... takže vlastně nechce. Nechápu proč. Tímhle videem jsme vám chtěli říct, že... rozhodně nechceme, abyste jezdili zadarmo. My taky nejezdíme zadarmo, jenom jsme to chtěli ukázat, protože... máme s tímhle zkušenost, že už jsme zažili, že většinou i když chcete zaplatit, tak vám nějaký řidič, který tady jezdí tímhle spojem a tam řekne, že ne, že máme dozadu a tak. Takže nejezděte zadarmo, můžete platit 1500 korun na osobu. Takže tohle je konec našeho 7. dílu. Na další díl se určitě těšte, protože do Vánoc by měl jít ještě jeden díl, který bude zatím nejvyšší na tom našem kanále. Skončí první série a od příštího začne druhá série. Takže my se s vámi loučíme a určitě do Vánoc určitě dojdeme. Čau.